Je, tady jste. Čus lidi, vítám vás u dalšího nového videa, bude to spíš také povídací. Jak každý z vás jste si mohli všimnout, dosáhl jsem milníku 200 odběratelů, což pro nikoho nemusí znamenat absolutně nic. Jo, kde je třeba k milionu nebo ke 100 tisícům, kde už máte YouTube button. Pro mě je to jako každé jiné velké číslo, ale hlavně jde o to, že vy se na moji tvorbu díváte rádi, dáváte mi rady a tipy, prostě support a hlavně jsme taková naša společná komunita. Když to tak vezmu, já jsem taky zrovný člověk, 200 lidí je kolem mě a rádi se dívají na moji tvorbu, na moje videa, což mě pro mě osobně, což hrozně já moc cením, vážím si toho, takže budu se neustále opakovat, díky. Moje první video, co tím chci říct, vyšlo 14.5.2020. Jo, rok a půl jsem budoval 100 odběratelů, měl jsem nějakých 33 tisíc zhlédnutí za pár videí, což taky není moc, to má nikdo třeba na Shorts, nebo na TikToku, nebo na Instagramu, ale pro mě je každé zhlédnutí, odběr motivující a hlavně za ten rok a půl, jak jsem zmínil, jsem dosáhl nějakého bodu, nějakého zhlédnutí, prostě nějakých těch statistik. A před půl rokem, asi únor, březen, do tady toho datum, co je dneska, jo, dneska je 29. září 2022, že jsem za půl roku dosáhl taky opět 100 odběratelů, jo, a dvojnásobného zhlédnutí, což se mi rok a půl minule, jak jsem zmiňoval, nedářilo. Nebylo to takové velké prostě čísla. A tady jsem to zvládnul za půl roku, takže fakt díky, že mě motivujete. A hlavně já tvorbu nemám za to nějaké zpeněžení od YouTube, ani propagace, ani reklamy. Dělám to, že mě to baví. A hlavně mě to baví stříhat, uploadovat na YouTube, prostě pobavit třeba nějaké publikum nebo někomu něco dát, protože natáčím jenom challenge, unboxingy a recenze a všechno možné. Takže ještě jednou moc díky a snad do Vánoc dáme další rekord. Mějte se a teď už pak čus. A jo, a pořád se nepovažuji za YouTubera a ani nechci, tak to zůstane. A ještě jednou moc díky a teď už fakt čau.